V Rakousku, kde se pod hladinou nesmí vůbec telefonovat, se našemu příběhu divili všichni místní vypasení raci. Na Jadranu se vám chobotnice zamilovala do rytíře Patrika Spanilého tak, že se přisála, až ho nechtěla pustit. V Karibiku se páni rytíři z Manty picli ze sektu tak, že tančili sambu dokonce s murénami. Sumec Lech odolal na cestách poslané vodě tužbám spanilé želvy. Rytíři se statečně postavili tváří v tvář ukrutným žralokům. Obdivovali krásy vzdálených moří z hejny mořských ryb. Potkávali se s těmi, kteří na dnech oceánu i jezer nakonec lahve sektu našli a společně se těšili dobrotě ukryté uvnitř. Aby se vždy rádi vraceli do té naší trochu kalnější a smradlavější vody, kde sem tam hučí velká voda jako za povodní v roce 2002, kde poutníci znavení cestou sem tam zapomenou něco ze svého obutí, kde se nám do sladké vody snaží nasadit ryby, který tam rozhodně nepatřej, kde je někdy takovej hic, že i slunečník přijde vhod, kde sumci Lechovi dělala společnost třeba hroznová koza, kde potápěče dodnes láká základna pod hladinou přehrady, kde se dá pomodlit k Madoně, kde je zkrátka krásně, až srdce usedá. Dlouhé desetiletí se scházejí rytíři z Manty s přáteli z vodní říše a na srdci je hřeje fakt, že dělají dobrou věc. Každý rok se za přispění partnerů gala večera sektů zvedá částka věnovaných dukátů českých do notných výšin. Jednoho dne se sešla celá parta na pokec ke klecím a tam štika Amálka povídá rytíři Ivanovi při vážné debatě o lidech v centru paraple. Drahý příteli, myslím, že ta vaše pomoc centru paraple za těch 10 let má opravdu váhu. Jak to rytíři z Manty slyšeli, hned začali vášnivě diskutovat, zda se jedná o váhu skutků, nebo váhu lásky, nebo váhu jinou. Ryby mají studenou krev, takže emoce moc neprožívají. A tak se do debaty vložil sumec Lech, tedy já, a moudře pravil. Váha skutků všech, co pomáhají, je nezměřitelná. Ale váha peněz, který jste za 10 let získali pro paraple, by se zvážit dala. Kdyby se všechny peníze, které se za těch 10 let na paraple vyzbírali, vyměnili na poctivý český kovový jednokorunky, nějaký kvicht by to mělo, ne? Po druhé lahvi sektu už byla debata značně divočejší, protože se svého čísla dožadovali jak rytíři, kteří vážejí na suchu, tak i obyvatelé vodní říše, kteří vážejí pod vodou a světe div se, žádnýho Archiméda s jeho zákonem prý nikdy neznali. Celému riku učinil přítrž moudrý rytíř Arnošt, který pravil: Co se hádáte, vy chaso nezbedná, nechejte to na těch, kteří se na nás přijedou v srpnu podívat, ať sami hádají, kolik za 10 let i s letošními penězi váží pomoc centru paraple v českých kovových jednokorunách. A vy všichni hadači, lidi i ryby teď musíte dát svůj tip. A tak každý z rytířů sněl cucací masku a ve společnosti všech vyřkl číslo, na které si myslel. Na řadu přišli i zástupci vodní říše, štika Amálka, tlustá želva karibská, a co si myslel candát Patrik? O slovo se přihlásil i profesor Perutín. A jak tak všichni typovali, shodli se na tom, že typnout by si mohli i ti, kteří teď zrovna sedí na pláži a koukají na tuhle pohádku. A tak se dohodli, že 7. srpna roku 2010 umožní všem divákům typnout, kolik bude ta desetiletá pomoc vinných sklepů Lechovice a jejich partnerů centru paraple v kovových korunách vážit. Všichni souhlasili, moudře přikyvovali a strašně přemýšleli o tom, že v tomto případě se jedná o pohádku, kde nezazvoní zvonec, kde pohádky nebude nikdy konec, že za 20 let přehradou projde 18 190 lahví sektu a kdo ví, kolik bude vážit pomoc parapleti za 100 let? No to bude kvicht.
Tohle je fakt dobrá pohádka. A nejlepší bude, když zůstane bez konce. Takže žádnej zvonec, žádnej konec, nezapomeňte si tipnout a příští rok zase nazdar lidi!